Prosím vás, tohleto někteří lidé, nebo já pracuju s dětmi od věku 16 až 26 let. Jako průměrný věk mýho klienta je 16 roků. Většinou je nemotivovaný, přivedou rodiče. To, co jsem si připravil do té prezentace, je, jakým způsobem se to z toho člověk může dostat sám. A je spousta lidí, kteří se umí z toho dostat sami. Jo, ale je potřeba, je tam jakoby několik věcí. Tak já jsem teďka přivedl návod, jako na co, kdyby kdokoliv z vás blízkých se z toho chtěl dostat a byl rozhodnutý udělat nějaké kroky, tak jaké kroky by mohl udělat. Za prvé, nemít u sebe nic, žádné návykové látky, doma, kdekoliv. A prosím vás, i artefakty. Artefakty ve smyslu, že pokud jsme hodně zmínili to hulíctví, pokud jsem hulíč, tak tam nebudu mít plakát s konopným listem někde v pokoji. Jo, to znamená, nebudu mít někde skleněnku, nebudu mít někde bongo, jako vodní dýmku, jo, nebudu mít někde vaporizér, jo, nebudu mít někde trávu na zahrádce. To znamená, z toho všeho je potřeba se zbavit. To je první bod. Druhý bod je vyhýbat se lidem a místům. Člověk se obklopí lidmi, se kterými si užívá a kolikrát by ani neužil, ale ty lidé mu nabídnou a přemluví ho. Já s klientem dělám to, že si mapujeme, děláme takovou mapu, kde nejčastěji užívá. A ono těch míst často není moc. Oni jsou dvě, tři, jo, doma, nebo blízko doma, v parku a před školou třeba. Jo. To znamená, těmhle místům se naučit procházet a i těm lidem, kteří tam tráví ten čas, protože já nechci, tak umět odolat, umět říct ne, jo, umět odmítnout. A nebo se to úplně obloukem vyhnout. Jo. Takže to jsou ty... A zase vyhledávat si bezpečná místa, protože jsou místa, kde jsem v životě neužil. No. Třeba u někoho to může být doma. Jo, takže nějakou dobu zkrátka budu doma, protože vím, že to je pro mě bezpečné místo. Jo. A s lidima, kteří jsou zase bezpeční. No. Pak jsou to ty copingové strategie. Nevím, jestli na to vyjde čas, ale najít si něco, co mi funguje, co mi zažene craving, co mi zažene chuť na tu návykovou látku. Zase v příkladě marihuany a jiných návykových látkách to funguje tak, že vy vlastně váš mozek vám neprodukuje dopamin. To znamená, vy nemáte radost z toho, co děláte. Jo, vás všechno nudí, jo, všechno je oprus. Jo, jenom hulení je zábava, jo, a podobně. Jo, takže i tady přesto si najít něco, co vás tady z tohohle stavu vytáhne. Odmítání místo jsme řekli. Zvládání chutí, prosím vás. Ten craving, on většinou trvá cca půl hodiny. To znamená, v té půl hodině, jestliže člověk rozjede nějakou takovou sérii, kde si to seženu, za kolik, jak, za kým půjdu, tak je to špatně. To znamená, tu půl hodinu, když to na toho člověka přijde, protože třeba marihuana a spoustu drog, pervity na další, jsou o psychické závislosti. Takže já si najdu moment, nebo najdu způsob, jak tuhletu dobu překonám a přebiju něčím jiným. Jo. Zase někomu pomáhá hudba, sprchování, procházky, běh, popovídat si s někým. Jo. Takže úplně to pustit z hlavy. Je fajn se odměňovat. Naši klienti počítají třeba 14 dní jsou čistý. 14 dní v životě člověka je malá doba
ale pro ně těch 14 dní je vydřenejch. Jo. To znamená, aby okolí to vědělo, že on abstinuje 14 dní a uměl ho ocenit. No, potom naslouchat sebe a svému tělu, jo, protože to jsou jakoby různý věci. Po té trávě člověk samozřejmě, jak nemá ty dopaminy, tak je ve stresu, nemůže spát, má úzkosti, má vnitřní tlak. Jo, to znamená tyhle ty věci umět sledovat a umět si hlídat, abych to nahradil něčím žádoucím a zase, abych to nepřebíjel, buď to tím alkoholem nebo čímkoliv jiným. No a poruchy spánku se řeší hodně často. Já bych to asi neměl říkat tak úplně veřejně, ale třeba kanabidiol, CBDčko, to je konopný produkt, na kterém se nevytváří závislost. A v České republice jsou něco jako konopný lékárny. To není takový ten e-shop. To nejsou takový ty prodejny, kde prodávají ledaco. Ale je tam člověk, který tomu rozumí a umí. Říkám, nejsem lékař, neměl bych to asi říkat, ale umí doporučit třeba tuhle tu náhražku, tenhle ten doplněk stravy, který člověku pomůže z těch stresů, úzkostí a pomůže mu třeba, aby usnul a aby měl plnohodnotný spánek. Na tom CBDčku není závislost. Je to sice drahá záležitost, bohužel, protože firmy se toho chopily a snaží se samozřejmě vydělat, ale určitě bych doporučil do kvalitních produktů, protože to jsou firmy, které vyváží do celého světa a které si neskazí jméno. Když jsme u té trávy, možná odbíhám, ona umí hodně nasávat ze země těžký kovy, hodně to pěstují na polích, aby to bylo, aby to měli čistý a tak, se používají hodně pesticidů. Kvalitní produkt tady tohle to neobsahuje. Jo, takže potom, pokud byste měli dítě nebo nějak někoho známého, kdo by potřeboval takhle jako se vyháčkovat z něčeho, tak doporučuji tady tohleto. Hodně lidí třeba na pervitinu, který chtějí abstinovat, tak sáhnou po kratomu. Kratom je látka, která je u nás taky legální, ale na ní se vytváří závislost. Jo? A ona původně jako v menších dávkách funguje jako stimulant, takže oni to mají jako substituci třeba za ten pervitin, ale jak vzniká tolerance, tak potom se dostanou do druhé fáze, kdy funguje jako opiát a vlastně jim přestane dávat smysl, akorát si na tom zase vytvoří jako další závislost. Takže veškeré tyhle ty látky brát jenom krátkodobě po konzultaci, jo, a nebát se vyhledat psychiatra a třeba ty poruchy spánku řešit, případně i léky na spaní.